Já nevím, jak je ta žička. Můžete? Mám jí teďka dobře? Ne, to ne, obráceně. Ne. Pojď. Nejš. Nejš. Já se musím chytit. Tak, Kuba. Ty, ale ty? Dobře, krmíte, dobře. Jože, navzájem se musíte. Aha. Pojďte, jdu na malý děti. Tak, Nina. Pomalu. Super mě. Ne. No to je. Ale, že máš kustu. A tady. Konec. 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 Konec